Dobře, takže ahoj. My jsme teď 8.6. navštívili OKTAGON 12 v Bratislavě, kam jsme se vydali do Ostravy, odkud jsme. K tomu později, nejprve bych chtěl představit náš nový projekt, který jsme nazvali Cesta bojovníka, a kterým vlastně chceme nějak mapovat československou MMA scénu. Chceme jim trošku motivovat lidi k tomu, aby začali trénovat, dělat se sebou něco a tak dále. Takže vlastně Cesta bojovníka z toho důvodu, že budeme mapovat tu cestu těch zápasníků, hlavně pomocí rozhovoru, tréninku s nimi, jo, rozhovory ať už písemné, nebo normálně na videu, který budeme nazývat MMA Talk. Chtěli bychom taky dělat tréninky s těmi nejznámějšími fightery, něco už máme domluvené, takže se na to se těšit. A tam buď to tak, že to budeme natáčet a budeme trénovat my, a nebo to bude tak, že dokonce chceme pozývat i vás do těch tréninků. Potom jsou jako v nějaké plánu také tréninky, kdy uděláme hromadné, že si napíšeme nějaký příspěvek, pojďme se zatrénovat spolu nebo něco takového. Ale to už uvažujeme moc dopředu, takže tomu později. Jak jsem říkal, navštívili jsme OKTAGON 12, kam jsme se vydali. No, cesta 4 hodinová, moc příjemné to nebylo, ale tak měli jsme se na to těšit, protože OKTAGON přišel z brutální fight card, ze které bohužel vypadl jeden zápas. To byl Braňo Zuzák, který údajně nějak nezvládl zahazování, sice navážil, ovšem tělo potom nějak hůř reagovalo na to doplňování vody zpátky a tak dále, takže zápas byl zrušen, což je škoda. Každopádně prvním zápasem se nám představila Klára Ricci, která před zhruba rokem předvedla brutální zápas s Rodovou. Taky v Bratislavě ten zápas je nejvíce sledovan, nebo jakoby nejvíce sledovaný zápas OKTAGONu na YouTube. Opravdu to byla strašná řežba, co vím, tak na ten zápas koukají v Japonsku. To zmínil Ondra Novotný na eventu. A první se na poslední chvíli postavila Nikoleta Domoráková z Spartacus Fight Gym, která doposud to měla 2-0 v amatérech a představila se teda poprvé v profi. Pro ní hodně short notice, už i pro Kláru vlastně, ale vzala to, to jsme s ní dělali rozhovor, tak říkala, že pro ní to byl splněný sen a s tím do toho šla, že prostě zapasit si na takovém gala je pro ní něco neskutečného. Věřím, že si ten zápas brutálně užila, i přes to, že Klára byla vlastně po celou dobu zápasu aktivnější, šla si pro tu výhru, on vlastně pro hry s Rodovou strašně hodně trénovala a chtěla ten zápas. Chtěla se znovu ukázat slovenskému publiku, nebo dá se říct československému, to se jí povedlo brutálně. Převedla dominantní výkon a věřím, že příště už dostane soupeřku, na kterou se bude moct připravit dlouhodobě, že to nebude short notice. A klidně bych se nebál odvety s Rodovou, protože si myslím, že ten zápas nebyl nějak hodně špatný a určitě by to táhlo fanoušky. A pro Ondru s Palem určitě podle mě zajímavá myšlenka. Nicméně tak je možné, že Klára si ten zápas bude muset ještě vybojovat. Na druhou stranu Rodova teďka prohrála, takže ta odveta by se nabízela. Za mě by to bylo super. No, v dalším zápase se nám potom představil Ronald Paradiser, miláček domácího publika z OFI, o kterém mimochodem bude zmínka na konci videa. Bude. A proti němu Mateusz Dynamit Legiewski, který v Ostravě brutálně šokoval publikum a porazil Konrada, který vlastně taky to byl short notice. Konrad to vzal to Legiewski a Legiewski byl prostě několika násobně lepší, se dá říct. Prostě zvládl ten zápas skvěle. Teďka očekal Rony a nutno říct, že v tom zápase bych taky řekl, že byl takový tvrdší, už mu ten pohled a tak dále, že prostě šlo vidět, že tu výhru asi chce více, nebo nevím, prostě šlo vidět, že byl tvrdší, že opravdu v těch výměnách to byly strašné granáty, které on pouštěl. Na to bohužel nakonec taky Rony doplatil v druhém kole, kdy Legiewski zvítězil a minimálně se zapojil do bitvy o titul, o který si velmi nahlas říká Ryšavi, o kterém bude taky zmínka. A jak v té 70 se těch variant moc nenabízí, bych řekl teďka. Ta váha ještě není tak udělaná, aby se tam dalo mluvit o titulu, protože jak OKTAGON říká, tak oni chcou, aby ten titul měl jakoby cenu. Podle mého by to chtělo nějaké větší zahraniční soupeře přivést. Když se podíváme třeba na 93, tak tam je prostě ta 93 brutální, jo. Zweiger, který porazil Altinu, teďka taky se o něm budeme bavit.
Kimball, který porazil Petráška, ale taky Attila, Petrášek, Vemola, JJ, který sice teďka padnul, ale já si myslím, že nad Frankensteinem byl lepším zápasníkem, bohužel Frankenstein ukázal svoji tvrdost. Frankenstein další, který se zapojuje do bitvy o titul. Snad jsem na nikoho nezapomněl, možná nevím. Každopádně je ta desatolika je šílená, 77 tak samo. Když se podíváme mimo českou top scénu, v té určitě patří Gábor, Kozma, Pirát, kam bychom mohli zařadit ještě Pukače a Wittnera. To tady máme kvalitního Mateho, který bohužel prohrál, my jsme mu tu výhru strašně přáli, ale porazil ho Bridge, který se znovu zapojil do bitvy o titul a výhru si připsal, to jsem zapomněl, nevadí. Prostě máme tady velké kvalitní jména, které prostě v těch váhách dokážou zapasit o titul tak, aby ten titul měl nějakou váhu. 70 to tak asi ještě nebude, se všichni s tou Grishavému a Glegierskému a k dalším zápasníkům, ale myslím si, že by to chtělo ještě přidat trošku konkurenci a tu váhu doladit, tak samo 8-4, že jo, Vemo asi říká o titul, ovšem oni ho nemají moc proti komu dát, protože prostě ten zápas o titul musí být fakt řežba. Ako, kdo s Vemolou vydrží, teďka momentálně třeba 4 kola aspoň. 8-4, Muradov, ale jo, Muradov jsem zapomněl o té 7-7, ale Muradov chce jít 7-7, protože s Vemolou to asi nebude, jsou to kamarádi, což já chápu. Nevím, jo, takže to je třeba ještě doladit, 70 taky, 60 Česku určitě taky budou OKTAGON ještě budovat. Každopádně Legiersky řekl o titul celkem zajímavě, protože porazil už dva účastníky OKTAGON výzvy 3. A myslím si, že to je zajímavé. Nabízal by se zápas Ryšavý Legiersky a potom třeba vítězl titul, uvidíme. Každopádně pojďme k dalšímu zápasu. Ten byl Kertész Bliček, o kterém jsem vlastně chvilku mluvil. Za mě strašná škoda, protože vlastně s Matem děláme rozhovory a celkem dost upřímné. Mate nám to říká, jakože v pozovkách hodně říká, nebo jak nám takový srdečný, my si toho strašně vážíme a celkově mám Mateho strašně rád. Takže mi líto, že to nedopadlo. Každopádně prostě Bliček byl takový, řekl bych, víc v psychické pohodě. Mate se tomu taky vyjádřil, že si nemyslí, že Bliček by ho v něčem přečil vyloženě, ale přečil ho v hlavě jenom. Mate měl v hlavě nějaký blok, který nedokázal překonat, nedokázal se trošku tak, jak takzvaně oprostit, nebo jak to nazvat, k tomu, aby byl tvrdší, aby byl aktivnější v tom zapase, byl moc defenzivní, když to Bliček měl prostě kontrol nad oktagonem a to rozhodčí prostě bodovali, takže zvítězil na body. Každopádně, co se týká tvrdosti Bričeka, jde na něm opět vidět zase Polák a nevím, že to Polsko je prostě hodně vepředu. Ti zápasníci, kteří jsou strašně tvrdí, moderní, to zhazování, prostě jo, i Bryček navážel 7-7 a měl určitě 90 kg v tom zápase. Takže prostě ti Poláci nám můžou hodně natopit tady a pro nás jenom dobře. Proto si myslím, že pro českého fanouška je důležité držet třeba takovému Vlachovičovi v UFC, držet mu palce, aby tam udělal výsledek, protože s ním roste polské MMA a s polským MMA poroste i to naše. Ať už v dopadu KSV na českou scénu, anebo v dopadu těch jednotlivých zápasníků. No, takže Mate, který vyhlašoval a strašně si přál titul, odvetu s Kozmou, vlastně se spolu i střetli před zápasem a Kozma mu říkal, že mu fandí, že tu odvetu chce a přeje mu to. Tak bohužel Mate teďka trošku vypadal z bitvy o titul a čeká ho opět dlouhá cesta, než se tím probojuje. Ovšem my doufáme, že u nás v OKTAGONu vydrží co nejdéle, protože to určitě je do budoucna světový zápasník. A teďka začínají fakt ty zápasy, které mi udělali největší radost. Klein Lima, kdy vlastně oba dva dostali pozvánku do Dana White's UFC Tuesday Contender. Oba dva ji odmítli a šli si to rozdat na OKTAGON. To je šílené. Vlastně vem si, že máš nabídku, předvede se Dana Whiteovi, prezidentovi UFC, ale možná dostat nabídku do UFC. Si ho odmítneš proto, aby si šel do prelims bojovat na OKTAGONu. To je šílené prostě. Ale je to super, teda jak velké jména u nás zápasy a vážme si toho. A ten matchmaking OKTAGONu je prostě na světové úrovni. Klein celý zápas zkoušel vlastně, dá se říct, jednu pořádnou kombinaci přední, zadní, tam mu vycházela. Ačkoliv Lima byl aktivnější, snažil se diktovat tempo, tak Klein profesorský výkon.
trefoval přední, zadní a potom to brutálně naráčil na konci, kdy trefil vlastně 2-3 po sobě a ta poslední dopadla tak, že Lee mu posadil na prdel. Prostě Lajos profesorský výkon, došel si pro vítězství a nedivil bych se, kdybychom ho na československé scéně viděli naposled. Protože teďka je dost možné, že nějaká ta nabídka buď z UFC nebo One Championship prostě přijde a Lajos by možná byl hloupý, kdyby po ní tentokrát neskočil. Uvidíme. Každopádně nádherný výkon. V dalším zápase se opět představil veterán UFC Uda proti Machumuradovovi. Vlastně jediným a prvním zástupcem do money teamu Floyda Mayweathera, jakože jediným zástupcem MMA. A který taky měl nabídku do Dana White Contender, odmítl taky, opět to odmítl z toho důvodu, aby mohl bojovat na prelims v oktagonu. Samozřejmě to je z důvodu marketingu, protože prelims nejsou v televizi. Takže ti zápasníci jako Klein, Kertész, Muradov tam byli z toho důvodu, aby lidi si zakoupili per pay-per-view, což já doufám, že jste udělali, protože sice to stojí nějaké 250 korun nebo kolik, ale uvědomte si jednu věc. Pokud chceme, aby československá scéna rostla, tak ji musíme podpořit. Tak samo nám se třeba nelíbilo, že na té akci bylo hodně přestávek mezi zápasy. To znamená, že v televizi v tu chvíli běžely reklamy. Pokud chceme, aby československé MMA a Octagon jako takový šel nahoru, abychom tady mohli vodit velké zápasníky, abychom viděli světové zápasy, tak je důležité tomu dát ty peníze. To znamená koupit si pay-per-view, chodit na ty gala. Já absolutně nechápu, jak to gala, jakože nebylo, jak je možné, že nebylo vyprodané. Vždyť to byla sakra světová karta, minimálně srovnatelná s KSV, a my prostě takový zápas, takovou gala nevyprodáme. To je podle mě pro československou scénu ostuda trošku. Co se dá dělat? Není to ostuda jen po Bratislavu, protože na to gala se sjížděli lidé z obou republik. Takže a je třeba, aby prostě jsme na ty gala jezdili, jo? My nemáme problém s tím jet do Bratislavy z Ostravy 4 hodiny. Nevím, jestli s tím v Štvanici, to asi spíš ne, protože to blízko od sebe, ale na autovarnu určitě pojedem, jo. Nemáme problém jet ani možná Košice, i když to je prostě daleko, ale je třeba, aby ti lidi si našli cestu k tomu, aby na ty gala dojížděli. Pokud chceme, aby československé MMA rostlo, tak je třeba těmi gala cestovat jednotlivými, protože československý trh je málý na to, aby chodili jenom ti lokální návštěvníci. To je důležité si uvědomit a já věřím, že od teďka už Octagon vyprodá každé gala. No minimálně Štvanici musí, protože tam není tolik míst, je to menší turnaj, ale je to nejkrásnější turnaj v roce, jak říkají. A byla by škoda, kdyby to nebylo vyprodané. Už teď tam jsou prostě obrovské jména. Vemola, Muradov, Broš, Ďatelinka, Baba Jaga, David Vořák, který se představí poprvé v Octagonu. Prostě je toho strašně hodně a byla by škoda, kdyby se to nevyprodalo. No, to jsem odbočil, takže Muradov se představil s Udou. Opět Muradov, řekl bych, dominoval v tom zápase, tak jak je u něho zvykem. I když Ondra Novotný ještě nezaklepal, tak tam trefil krásně na skočené koleno. Soupeře kontroloval na zemi, prostě i ano, začátku něco schytal, vzal to na zem, tam kontroloval, potom naskočené koleno, lepší ve výměnách. Každopádně Uda nebyl lehký soupeř, ukázal, že je tvrdý, ale nakonec ten vypínač tam, ten plovaj nebo pacák nebo jak to trefil, prostě je to nadhera, skočil tam na soupeře, prostě dominantní výkon. Okamžitě si řekl opas. Teďka by měl mít zápas na Štvanici v 8-1. Těžko říct, koho tam vyzve. Možná by se nabízal Bríček právě. Protože Bríček chodil 8-4, teď přešel 7-7. Taky si říká o titulu 7-7, má chce jít do 7-7. Podle mě tihle dva by na sebe měli narazit. Navíc pokud Bríček chce jít o titul v Octagonu, kde je nováček, tak musí hodně zapasit. To znamená, že pro něho by se nabízelo, aby do té Štvanice okamžitě šel. A pokud bude Muradov Bríček, tak nás čeká opravdu krásný zápas. Oba dva tvrdí chlapici. Dobré výměny, postojáři, fakt to bude super. A možná bych se tentokrát nedělil, kdyby Mach to vzal na zem, protože Mach říká, že spoustu lidí se o něm myslí, že zem nemá kvalitní, ale naopak on tvrdí, že na zemi je dobrý, jenom to nemá potřebu ukazovat, protože většinou soupeře přestřílí a tady by to tak být nemuselo, takže by to mohlo být zajímavé. Na hlavní kartě nás potom čekal zápas Rodová Hall. Podle mě je velká škoda, že Rodová se nechávala tak snadno strhávat. Tím ten zápas nebyl možná až tak záživný, protože spousta lidí chtělo dominanci Rodové, chtěli její výhru.
Ovšem Holm podle mě brutálně dobře zvládla váhu. Nemyslím to jako nějakou urážku, ale všichni mi, že byla o hodně těžší. A vždycky, když Rodová nějak začala dominovat v tom zápase, Holm to vzala na zem a tam prostě velká kontrola. Až mi přišly ty strhy na zem z pohledu Rodové Laciny, že se nechá, až Lacině nechávala, snad na tom zapracuje a bude to příště lepší. Holm se připsala výhru na body a asi ta slouženě. Ríša Vidaňko, to byl zápas, který se dal nazvat, že byl asi takový jediný, trošku osobní v tom, na té kartě. Střed východu se západem, Bratislavu s Košicema, kdy vlastně Daňko porazil Hudáka, trenéra Ryšavého na Octagonu Prime 1 v Košicích, kde vlastně Ryšavý ho vyzval. Ryšavý původně po Ostravě vyzýval Marka Bartla, který by taky teoreticky mohl ještě promluvit do bitvy o titul v 70. Ovšem Bartel je zraněný, takže vyzval Daňka, který to měl 4-0. Teď si připsal první prohluz. První dvě kola jsme viděli to, že Daňko se snažil zápas přenést na zem, kde není špatný. Ovšem pokaždé se podařilo Ryšavému mu dostat dozad. A asi snad 15krát se pokusil nasadit rear naked choke, na které by podle mě měl zapracovat, protože očivně nebyl dobře chycený. A když už byl, tak ho nedokázal dotáhnout do konce, což byla škoda, protože takhle to ten zápas trošku znudilo. Ovšem je třeba říct, že Daňko předvedl úžasnou obranu. Ukázal, že není nějaký typ zápasníka, který by klepal hned, když je potřeba. Nebo hned, když cítí lehké škrcení, takže ukázal srdce. Ve třetím kole musel jít do přestřelky už, protože Ryšavý samozřejmě vedl 2-0 na kola. A tam, když šel do přestřelky, tak si myslím, že byla otázka času, než Ryšavý trefí, a Ryšavý trefil. Trefil jich pár, potom přišel loket, který prostě omračil Daňka, držel se potom za oko nebo co, takže asi padl do oka přímo. Každopádně to je povolený úder a pak na zemi to Ryšavý dokončil. Pěkný výkon od Ryšavého, škoda od Daňka, který se taky nemá za to stydět. A určitě má před sebou dobrou perspektivu, je na něm, jestli ji využije nebo naplní. Gottwald Silva. Frankenstein ukončil JJ i přesto, že JJ byl celý zápas lepší, bych řekl. Vyzval Vemolu, což jsem zvědavý, jak to dopadne, protože Vemolu považuji za lepšího zápasníka, jak je JJ. Mě chtěl fazer um convite. I go to fight in July. Carlos Venola. I want you and Octagon in July. Tak zrovna jsme slyšeli, dámy a pánové, že Enrique by rád zápasil v červenci s Carlosem Vémolou. A jestli se nepletu, tak jsem viděl, jak se lev zvednul ze židle. Be careful what you wish for, bro. Octagon is my home. A Brazilec zapomíná na jednu věc, že v Octagonu lvy žerou první. A hlavně zapomíná na to, že Carlos Terminator Vémola neodmítá žádnou výzvu. So if this is what you wish for, bring it on, anytime. Dámy a pánové, vypadá to, že máme zápas Frankenstein versus Vémola. A už tak měl Silva problémy s JJem, velké. Avšak na druhou stranu Vémola není postojář, což JJ je, takže tam by... Uvidíme, jak dobře se bude Silva bránit proti takedownu. Bude to zajímavý zapas. Vemola tam potom hned naběhl, jak říká, on je nadržený na další zapas, takže výzvu přijal. No a pojďme k zápasu s JJem. JJ celý zápas tlačil, byl aktivnější. I na zemi bych řekl, že jako něco trefil. Vlastně tam ze spoda, sice ano, byl ve defenzivní pozici, ale trefoval tam něco, ale to i Silva. Ovšem v postoji JJ aktivnější, měl tam pěknou přední, zadní, zvedáky tam chodili pěkně. Trefil tam high kick, jo, což samozřejmě taky Silva kopal pěkně. Taky měl pěkné kombinace, ale přece jen JJ byl ten lepším, tím lepším. Měl ho tam nahuleného ke konci, už tam klidně mohlo být ukončení, jenže pak se nechal zatlačit. Jedna, druhá a třetí prostě byla ta poslední. JJ uspaný,
Frankenstein, co na to říct, no. Zkušenosti, 6 zápasů v UFC, bracho. Škoda pro něj, že je mi ho líto, protože pod předtím dostal toho Litevčana do Zulinka se nebo nějak tak, mluvám se, jestli po tu jméno. A v Ostravě teda to nebyl výkon podle jeho představ. Chtěl teďka velké sousto, vzal si ho, věřil, že vyhraje, měl na to. Bohužel pro něj po druhé se dá říct, že neúplně přesvědčil své fanoušky, nebo československé fanoušky. A tak jeho fame jde celkem dolů, ovšem já si myslím, že teďka je v pozici, kdy se nakopne a žere ho to a psal nám o tom, teďka s ním chystáme rozhovor, že ho to žere a že vlastně teďka je zraněný, má jednu nohu, jednu zlomenou lidskou kost, v druhé natažené vazy v kotníku, těžko říct, čeho to je, ale prostě žere ho to a věřím, že teďka se nakopne a ta prohra ho bude srát strašně hodně a příště nám ukáže výhru, věřím v to. Naštvaní si se asi tím pádem bohužel nepředstaví, i když to bylo domluvené, to se dá dělat. Třeba je uvidíme v O2 aréně, nebo uvidíme kde. Dalším zápasem se představil Borároš, Gábor Borároš a Jany Janka, ze kterým jsme dělali rozhovor. Ten zápas byl hodně natěšený. Gábor, to jak by smrt, že byl pozraněný s Kozmou, předtím šel o titul. Přetrhal si křížové vazy v koleni. 5 měsíců od operace, 7 měsíců od zranění, nastoupil do zápasu. Obrovský respekt. A prostě Gábor tady ukázal velkou dominanci, silovou hlavně. Protože Janka, když na začátku byla přestřelka v postoji, Janka trefoval. Jít s Jankou do přestřelky asi nebylo nic chytrého. Gábor si to možná po těch prvních výměnách hned uvědomil, nebo možná to vlastně už věděl dříve. A to je otázka. Samozřejmě Gábor je taky tvrdý bitkař. Ovšem využil možnost vzít Janku na zem, hodil ho tam brutálním stylem. Janka vstanul, hodil ho znova. Na zemi dominoval, byl těžší, byl tvrdší. Šlo na něm strašně vědět a chuť zápasit a obrovská síla. Gábor má hodně nadčinky, hodně je na to silovou práci. Skvěle zvládá váhu, hodně lidí spekuluje o tom, jestli je nasypaný nebo není. Těžko říct, jako jo, já si myslím, že to, jak on vypadá, že je větší, je i trošku to, že ty svaly má na vzhled. Takže on tak opticky padá a možná je to jeho velká výhoda před soupeřem, že ačkoliv si to možná nikdo nechce přiznat, tak i Vemola to říkal. Že když proti tobě stojí chlap, který vypadá prostě, že je obrovský oproti tobě, na to hlavě dělá své. A i ty rány vnímáš jinak. Takže prostě Gábor na zemi dominoval, byli chodili tam strašné granáty a myslím si, že od Honzy Janky je ta zem strašná slabina, na které by měl hodně zapracovat, protože už ho to stalo zápas s Pukačem, teďka to stalo zápas s Borarošem, takže je to škoda, no. On za ním přijde celkem sympatický, taky s náma dělá rozhovor, úplně v pohodě člověk. Dělá teď aj to, aj po zápase s Gáborem, tam si vyměnili dresy, jsem si všiml, úplně v klidu prostě. Je to škoda, že tu zem má takovou, myslím si, že kdyby zlepšil, tak by z něho byl o hodně lepší zápasník. A věřím, že se mu to povede a že taky se nám nějak ukáže v té 7-7 oktagonu. No, a máme tady co-main event, kdy se nám představil Krištofič s Andersonem. Před Pirátem obrovský respekt. Prohrál se Sivim na domácí půdě. I přesto dostal zápas o titul v 7-7 s Kozmou. To se asi nikomu moc nelíbilo, protože Octagon říká, že chce, aby ten titul měl váhu. A Pirát o něj šel po prohraném zápase 8-4 a bez jediného zápasu ve Veltru. Což asi není úplně správné. Octagon to udělal, byl to tahák v Ostravě. Ta hala bouřila obrovský, hlavně Kozmovi lidi fanděli, přece jen byl domácí, je to karvinský rodák. A Pirát prohrál, ovšem, třeba zmínit nějaké věci. Předtím, než šel s Kozmou, tak hodně spokornil, začal trénovat ve Spartakusu s Attilou, udělal obrovský progres Kozmovi. Byl v postoji, řekl bych, lepší než Kozma, nebo minimálně vyrovnaný. A na zemi se velmi dobře bránil. Ačkoliv tam Kozma měl několika něco nasazeného, vždycky se z toho dostal. Ukázal obrovské srdce. A hlavně, zápas se Sivim, prohra. Zápas s Kozmou, prohra. A najednou ten frajer vezme Andersona. Předtím tam měl ještě taky někoho, nějaké velké sousto. A vzal Andersona, který Sivýho vypraskal. Takže prostě
respekt před ním, že si nebere slabé jména, jako je tomu u některých československých zápasníků, kteří uměle tvoří rekord, teda říct, nebudu tady na nikoho narážet, ale respekt před ním a to, co předvedl po 28 sekundách, prostě knockout, před ním háčkem, ten kluk se zaslouží. Máka, dře, pokorný, začíná být pokorný, byl v high school, kde prostě strašně makal, šlo to vidět. Prostě změnil na sobě něco a tohle to je cesta kupředu. Takže já mu to strašně přeju, ačkoliv jsem ho neměl rád. Teď já jsem jeho velký fanoušek a věřím, že bude dělat dobré zápasy, začne vítězit. A třeba si ještě jednou píchne ten zápas za titul. 7-7. No, hlavní zápas večera, asi zklamání pro všechny. A vzniklo hodně toho hodně diskuzí, my jsme se k ní taky vyjadřovali na Instagramu. A Tyla Vek prohrál se Cvajkrem. Bohužel, no, šlo to cítit hodně potom v té hale, že jakmile Vek padl, tak ta hala stichla úplně. K tomu Cvajker si řekl zápas s Vemolou, který tento rok ještě údajně nedostane, protože Vemola má program ten, že na Štvanici očeká teďka Frankenstein, potom očeká Vek a možná příští rok. Každopádně ta 9-3 je teďka prostě brutální v Octagonu. Když připočteme k tomu, že ještě Kimbal tady je tady Miloš Petráši, tady taky není slabý, JJ, prostě mazec. Ovšem, Cvajker teda porazil Atilku. Řekl bych, že měl takový větší hlad po tom zápase. On to říkal, že měsíc neviděl děti, kdežto u Atily už to není úplně ono. Že prostě chyběl, už při tom nástupu tam chyběl takový ten hlad, jo. Nebylo to ono. Takže Atila teďka, Atila stejně jako JJ stojí na pokraji velkého příběhu, který můžu napsat. Oba dva prohráli. A na Atilu teďka říkají lidi, jako, že by měl ukončit kariéru, tak pro mě to ostuda. Proto kdo to říká pro československé MMA. Já jsem se tomu vyjadřil na Instagramu, tady to jenom zrychlím. Myslím si, že Atila teďka přepne hlavu, začne mákat strašně, změní svou přípravu. Ta prohra ho bude strašně štvát, protože prohra tě posune nejdál prostě, jo. Prohra tě dá nejvíc. Takže se to teďka hodně naučil, sám to sdělil na sociálních sítích a začne opravdu brutálně makat a nedivil bych se, kdyby on z O2 Areny odešel jako vítěz, že Vemolu ještě porazí. Ačkoliv tomu teďka nikdo nevěří, já se na něho vsadím. A dokonce jsem dneska měl sen, že Vemola nad Frankensteinem prohrál, takže aby to nebylo tak, že budou oba dva jakože do toho zápasu poražení, do toho zápasu století, uvidíme. Každopádně ještě ke gala bych chtěl říct, že to byla obrovská show. Opravdu Octagon to dělá skvěle. Jestli bych mohl něco vytknout, tak na půl by se dalo vytknout, protože tam byly ty velké pauzy. Ale to musíme pochopit z toho důvodu, že prostě v tom MMA je potřeba peněz. Takže v televizi musely být reklamy a tak dále. Takže tohle to omlouvám, chápu to. A klidně, jakoby, kdybych to věděl předem, že bylo takové velké pauzy, protože jsem nikdy nevěděl, kdy skončí, tak si v klidu zajdu do bufetu a jdu si něco koupit. Takhle jsem tam ani nechodil, najedl jsem se předtím, protože jsem ty zápasy chtěl vidět všechny. Pro příště budeme vědět, že ty pauzy budou. Takže toho aspoň můžeme využít, protože třeba naopak mi chyběly na Ostravě. V Ostravě tam téměř žádné pauzy nebyly a když už jsem si zašel do bufetu, tak jsem pak nestíhal zápas Mikuláška s Raškou. Takže teďka už víme, že ty pauzy budou, zvykneme si na ně a aspoň se stíhneme občerství, zajít si na záchod a tak dále. Takže tam je v pohodě. Co bych ještě trošku vytknul, tak je ta světelná show kolem je super, ovšem když se díváme někdy na tu kostku, protože přece jenom boj na zemi nevidíme tak dobře z tribuny, ačkoliv jsme měli dobré místa, tak když to světlo svítí přímo na tu obrazovku, tak to není úplně dobrý. Každopádně Octagon toho vypnul, asi na hlavní kartě pak to začal vypínat. Aspoň, že tak, pro příští by bylo dobré, kdyby to bylo vyplé furt. A jinak super. Velká show, já jsem spokojen. I DJ Lucky Boy tam udělal super atmosféru. Není moc co vytnout, těšíme se na další gala, nevím, jestli stihneme Štvanici, jestli ne, tak určitě další určitě. Teďka jsme vydali rozhovory s Jankou, vydali jsme s Nikoletou, s Kertešem, chystáme, vyšel s Tomášem Lesem, vyjde ještě jedna část, chystáme s JJem a určitě budeme oslovovat další. I co se týká Prague Fight Night, které bych se tě nechtěl vyjadřovat, tomu se když tam vyjadřujeme na Instagramu, dáme určitě šanci
těm, co to organizují, aby se vyjádřili. Myslíme být nestraní, takže uvidíme. Každopádně děkuji, že jste to koukali až sem. Teďka ještě taková malá obouzavka na náš kemp, který chystáme na léto. V létě jedeme na Slovensko, budeme trénovat v Ofia ve Spartakusu. A bylo by fajn, kdyby se k nám někteří přidali, bude z toho taky zajímavé video, nebo jich bude asi víc. Uvidíme, myslím si, že to do jednoho nedáme. Takže teďka ti ještě pustíme upoutávku, takovou malou, co jsme točili u Ofy. A těšíme se příště. Zatím. Dobře, takže máme teďka po OKTAGONu 12, který byl na zimním stadionu Ondreja Nepelu. A vydali jsme se sem, jelikož někteří jezdí v Vrtisle po pomatkách, že jo, a na hrady a tak dále. UFO a tak, jenže my jsme se vydali k Ofě, což se dá říct, že je legendární gym, kde se rodí šampioni, nejlepší, určitě jeden z nejlepších na Slovensku. A protože jsme se chtěli podívat, tady vypadá, aspoň zvenku, nevím, kde to je a tak dále. A to z toho důvodu, že v létě, v srpnu, se zde chystáme na týdenní, dá se říct, kemp, tady budeme týden trénovat, tady a ve Spartakus Fight Gymu. Takže proto jde varianty teďka. Buď to můžeš sledovat na YouTube, kde to vyjde potom a budeme to dokumentovat tak jako teďka. A bude z toho asi více dílů. A nebo druhá varianta je to, že ještě máme jedno volné místo a možná budeme otvírat ještě druhé auto, třetí auto a prostě by nás jelo co nejvíc. Tady se můžeš přidat a jet s náma. Takže určitě nabíhej teďka buď na náš YouTube, kde to budeš odebírat, nebo Instagram, kde to můžeš odebírat. A nebo nám nejlépe napiš a připojíš se k nám a pojď si pro zažitek. Těším se na tebe.